Dobrý den. Je to ten váš krasavec? Ne, to vidíte, no. Nemá to moc najeto. Jdete se s tím jenom do obchodu, občas do hospody, v zimě nejete. Dobré, to vypadá moc dobře. Je to spolehlivý vůz. Akorát nevím, jak v zimě topí, no. Protože jsem v zimě s tím nejel. Jo, vypadá to nádherně, a co se stalo s těma dveřma tady? Ale to jsem byl u samošky a nějaký děda to nevybral a přibral mi to, no. Aha. Ale to se na to takže lepne kosy kytu. Nic hrozného. Jo. Nic hrozného, to je povrchovka. Ty, a proč tu máte závodní sedačku? Není závodní, to je ortopedická sedačka. Já jsem měl problémy ze zady, kluci říkali, že ta je nejlepší. Aha, tak to všechno vysvětluje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Právě dorážíme do Prahy, protože jedeme do Microsoftu. Tady tohle legendary Porsche, nebo spíš teda maketa z, podle mě z laminátu nebo z ničeho. Jedeme do Microsoftu, protože je tady Xbox Game Pass Festival a my se tam jedeme podívat. Do toho vezem klukům 36, takovou hodně složenou, a jedeme pro jeden motor. To můžeme asi líknout, ten motor. Já si myslím, že můžem, takže vám ten motor ukážem, jestli ho budeme mít, protože můj kamarád Dušan Janjura má vybitý telefon a nedokáže s ním spojit, takže uvidíme, jak to dneska vlastně celé dopadne, takže jdeme na to. Hlavně vysadil a vyráží pryč. Pa, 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 pa. To byl ten červený pekač. Asi jste úplně viděli, ale je to 36 v Touringu ve 2 litru s hydrou, která tam je připevněná, takže to nechcete vidět. A seřezané pružiny, taky prostě správný polský zimní grus. Ale na to, na co to má být, je to fajn. Každopádně, teď teda vyrážíme do Microsoftu. Já jsem tady kdysi hrál, když se ta budova otvírala. Tak jsem tady hrál, to už je tyjo, 5 let zpátky si myslím, něco takového. Já jsem tam dole Microsoft a hrál jsem tam, oni mají každé patro nějak tematicky zaměřené. Jedno je třeba jakoby garáž, druhé zahrada, třetí prostě třeba, nevím, teď si vymýšlím, zámecký park, jo, a takhle je to rozdělené podle patera, ten člověk může makat v tom, ve kterém chce, nebo tak to bylo, nevím, jak to teď. A minulý rok byl Game Pass Festival v takovém herním centru v Nákupáku a také přímo tady v Microsoftu. Já nevím, jak moc tam budu natáčet, ale pokud budu, tak vám samozřejmě toho natočím co nejvíc. A pokud chcete, tak v popisku tohohle weekly vlogu najdete link na záznam z toho streamu. Takže jdem dovnitř. Tak, hlásím se vám tady ze studia. Všude jsou světla. S Pavlem tady teďka ladíme Forzu. Musíš to, Pavle, nastavit tak, ať vyhraje, je to jasné? Budu se snažit. To musíme tak udělat. Musíme Níně vytáhnout třeba baterky z ovladače nebo něco. Nina už je tam s holkama. A tak to tady vypadá. Tady máme telku na hraní, tady máme stůl. Jsou tady nejvíc cool podtácky. Jsou vlastně, já jsem je rozdělil podle ovladače, všiml jsi? Všiml, no. Tady jsou světla, tady jsou takové nějaké poličky se spoustou věcí. Pavel má Xbox ovladač k Forze. S tím budu hrát já, to mi přinese štěstí určitě. A ty jsi říkal, že ten, co jsem objednával, protože já jsem objednával custom, že? Ten nový design už? Mm. A ten si říkal, že přijde třeba do 14 dnů? Do 14 dnů. Takže třeba si myslím, že ještě 10 dní nebo něco takového jsem tak nějak objednával, že? Mm. A on tu je ten nový shape, nebo není? Tady. Není tady, že? V čem je lepší ten nový shape? Leťátky, že má vlastně veškerý nic, vlastně má vlastně, nebo většinu věc, vlastně má kovové. Oh, to není takový plast, jasný. Ale je to prostě víc jakoby profi hraní. Jasný, tak to jsem zvědav. Já jsem se udělal teda docela divoký, tak uvidíme. Mi spousta lidí psal, to je strašně moc barevné. Já jsem říkal, ale já to chci barevné. Jinak tady můžete vidět za 30 minut, že tam začíná festival. Holky se tam baví o hrách. Takhle to tu všecko vypadá. A je tady mega výhled, já nevím, jestli to bude vidět. Mega výhled, tady je úplně obrovský. O, ten měsíc tam. Nice. Tak, máme po Game Pass festivalu.
kluci z produkce říkali, že dneska byli jedny z nejlepších čísel, takže děkuji moc. Bylo to super, byla to sranda a já si nesu domů tohle logo, které uvidíte na kanclu. Bylo to fajn. Paradoxně jsme zjistili, že jakoby s Ninou máme docela dost společného, jakoby skrze auta, že a tyhle věci a dost podobné názory, takže třeba vymyslíme nějaké video nebo něco. Klidně mi pište do komentářů, jestli bychom měli s Ninou natočit nějaké autičkářské videjko, třeba Z-ko versus Z-ko. To by mohlo být cool. A tam vidím Haníka na to. To je moc letkové. Tam je. A motor je naložený. Tak je naložený, no dobře, no. OK. Za chvilku si ukážem, co to je za motor. To jsem zvědavý. Zdar! Jak to jde? Dobré. Musíš nám povykladat, jak jsem dát auto a tak. A musím tato věc, kam, o kterou jsem měl soutěžit na streamu. Pavel, kdy máš ty ceny a já? V Otahovce? Teprve to skočíme a já. Ta Otahovka to úplně není. Takže teď si proto přijede za chvilku. Hej, ten motor by se tak bude v pohodě? Je to tak v pohodě, myslíš? Jo, to ne. Jo? No, tak jo. A v jakém je stavu? Vypadá taky na fotkách nebo? No, tak. Uvidíme. Za chvilku se na něho podíváme každopádně. Teďka počkáme ještě na Pavla. Ať si veme ty věci, co jsme zapomněli mu dát. A pojedeme domů. What up? Dobré ráno. Máme tady páteček. A se přeli mega pozdě v noci, protože Otávka samozřejmě nejede tak hodně. Ale jela trošku líp kvůli tomu motoru. Tady si ukážem, protože jsem vám to slíbil. A ukážem si ho přes den, protože tam pojedeme na garáž. Protože dneska nebudeme ani jeden s Hanem na garáži. A to z jednoho prostého důvodu. A to je ten, že dneska, tím, že máme agenturu, tak stavíme pro jednoho klienta zónu na náměstí u nás ve Frenštátě. Takže tam budeme stavět takovou malou stage a stany s barem a kotlík a tak. Takže dneska nás čeká zábava trošku jinak. Takže jdeme na to. Nebreč, vole. Jdeš vlog? Jo, točím weekly vlog. Co ty, masťáku, dělej něco, vole. To je člověk, který nic nerobí. Musí za něho dělat kluci. Furt za něho dělají kluci. Takže dneska jsme teda na náměstí. Stavíme tady takovou stage, bar. Nebreč, vole, prosím tě, a dělej něco. Furt. My si děláme takhle srandy, jenom mezi sebou. Ale stavíme tady takovou stage. Nahoře je dneska Martinský trh. My tady máme na starosti bar, tady bude žigul, tady bude ohniště. Takové tady ty stolíky. Svařák v kotlíku. A 4x4 stage, takovou malinkou, jenom máme DJský pult a tak. Čus, máme tady sobotu. Už je dost hodin. A co se to včera dělo? Hej, co se to včera dělo na tom městě? To byl úlet, já to nechápu. Upřímně jsme nečekali, že tam bude tak extrémní návštěvnost. A bylo to husté. Jakože chvilkama tam bylo fakt tolik lidí, že už se to ani nedalo. A vypili jste úplně celý bar a prostě ta atmosféra tam byla úplně vyhrocená do extrému. Jakože jsem mega rád, že se něco takového ve Frontu začalo dít a jsem mega rád, že tam byla tak skvělá atmosféra. To bylo úplně boží. Každopádně všichni jsou úplně rozbití. Pachota se včera užral. Jo, tady jsem kupoval ten, tady jsem kupoval ten svařák. Jeeeej! Tady jsem kupoval svařák. Zákaz vězdu, zákaz vězdu. Ahoj. Kde je ta ručka, vole? Hezký kuli. Hej, nesrdně. Co máš za auto? Je to Dixo. Jo? To je spíš JZDčko, ne? Tak, my jsme dotočili teďka část videa s Lexusem a je v tomhle díle ukazujem cenu, vyhlašujem vítěze soutěže, protože vás komentovalo 5000, no přes 5000 vás komentovalo soutěž, vy jste blázni úplně. A teďka jsme se tak spontánně rozhodli, že jsem našel kola. Našel jsem kola Insignie za 950 korun kus, úplně nové, jakože úplně nové. A pan je mega ochotný, tak jsme se domluvili, že proto teďka jedem do Vizovic nebo někam tam a potom dotočíme zbytek toho dílu. Jedem s Mkem rodinným kombíkem, protože bychom se jim nevyšli. Nevím, jestli jsem kamo připravený na to,
že budeš řídit a povezeš nás. Mám strach. No to co? Jo, my to tady budeme totiž jebat. Tak jedem. Za dobrodružství. Svítí ti motor jako mě v Lexusu. Naše cesta pokračuje, koupili jsme si kokinka. Oreo nějaké. A co to je, jak se tomu říká? Rak, ne rakvičky. Laskonka, ano, laskonku. Koupili jsme jenom tři, protože jsme jaj, mu chciplo auto. Jaj. Koupil jsem jenom tři, protože jsme čtyři a pachotají jenom vzduch. Co? Pachota nejíš jenom vzduch? Jsme přišli na to, že pachota toho moc nejí. Takže máme tady laskonku. Hej, Marianne, máš tu kolu nějakou? Jedem teďka ještě se pát na jednu šedesátku. Hej, ale jako na to, že to je kamo kombajn, tak to moc místa není, že? Máš kamo, fuj. No nic, pokračuj. Okej, dobře. Tak, jsme doma, nestihl jsem vám natočit nic po cestě, protože jsem nechal kameru v druhém autě a byli jsme pro jednu šedesátku, která nevypadá úplně nejhůř. Co nám to říkáš ty pachota na tu šedesátku? Je tady takový hustý volant. Tři ramínko. A uvidíme. To prodává kámoš se svým bráchou a mohl bych si vzít telefon a uvidíme zítra za dne. Nám to půjčil a uvidíme, jakém to je stav zítra přes den. Jo, tak jo. A co mu pak řeknu? Kamo, ten volant tam není. Kamo si ho půjčil. No, jinak jsme byli pro kola do Lexe. Ukážu vám je. Ty už jsi zamkl, že Jemko? Nezamkl? Tak můžu ukázat ještě prosím kola? Takhle vypadají kolesa. Oh yeah. Jsou to jakoby insignie, ale jsou z Renaultu, že? Jo, z Renaultu. A jsou úplně nové a jsou teda hrubší než insignie. Takže budou samozřejmě těžší, ale jsou fakt bytelnější. A vypadají cool, já si myslím, že to bude fajn. Trochu dohněná, ne? Trochu... No, já stejně budu dávat do bílá, kamo. No? Mhm. A teďka jdem dotáčet ještě video k Lexusovi. Jdem dotáčet ještě teďka video s Lexem. A pak si možná zahrajeme nějaké asetko nebo něco, uvidíme. Ale vyjeli jsme v kolik? V 6 a je půl jedenácté, takže tak no. Tady máme sticker zajebisté, my máme ještě spoustu samolepek, které tam ještě nemáme nahozené na shopu ani. Hej, já vím, že to sem nepatří, ale teda já nevím, že to se úplně hodí do mých weekly vlogů, ale mám od Nelči Yankee Candle svíčku, Freshly Tepid Maple. Very good weather. To je totální hrot, zkuste. Dobré, že? Fakt, je to úplně hrot vše hrotu. To je byla jiná buchta, že? Kamo! Ty čucháš k tomu? To je hrot, že? Ty jsi to čo, ty jsi zkoušel? Kamo, to je fakt... Tak, dotočili jsme videjko, točili jsme vám tipy a ukázky nějakých videí na YouTube. Jinak mi napadlo, že bychom možná mohli sem tam natočit nějaké videjko o tom, že třeba co sleduju na YouTubeku, koho odebírám, proč ho odebírám a tak. Tak mi napište do komentářů, jestli si myslíte, že to je dobrý nápad. Dorazla za nová návštěva. Co to je za kočanky tady? Moje kočanky. Liba hledá kočanku. Libo, nestýd se. Do Libuš hledá kočanku. Dobré, tady jsme dotočili teďka videjko a... Jdem už chillovat jenom. Mě jinak pachota bych chtěl toho iPhone, tak kdybyste chtěli, tak můžete koupit na zarosky. No, já můžete. Dobře, já vím, co bys chtěl. Co bych chtěl? A to se nesplní. Co bych chtěl? No, aby mu dala. iPhone? Hoši. Myslím si, že dnešní den se ukončil. Parádě. Co? Kamu SSX? Ale to jsem hrál ze Sekro, že jsem byl mladý. Ten ještě čtvrtý. Ale první jsem v závodě. Kde je první jsem? Proč tam byl čtvrtý? Hele, ty jsi Griff. Bych si zahrál Tonyho Pro Skate 2. Máme s pachotou speciální misi. Je kolik? Čtvrt na tři? Je půl třetí a Emkovi se chce srát. A došel nám toaletní papír na záchodě. Takže jedeme Emkovi pro kapesničky na jeho říčku. Nejedem na benzínku pro kapesníky, možná si kopnu něco dobrého a jdu spát a kluci jdou taky spát a tak. Ale máme tady speciální misi, takže to můžeme zvládnout. Mm-hmm.
Máme splněnou misi. Emko, budeš si mít čím utřít pozadí. Dvou vrství. Aspoň mu to, víš, jakoby se mu neprotrhne. Jo, jakože to se chytne tak a jo, jako, jo. To bude dobré. Tak jedem. Jo, to je pomalu lepší, některé to letě taky druhá. Přesně. Chtěl jsem vám ukázat jednu věc, protože jsme jeli po cestě. Já jsem na benzínce narazil na tohle. Pink Berry Drink. Ponyland. Můžu vám pak dát recenzi, jak to bude chutnat. Ještě si tam za chvilku. Ale teď si jdu najít klíče od baráku a zanést M-kovi na jeho hebkou pozadí, na jeho hebké pozadí tyto hebké, krásné Echo. Ano, Echo. Dvouvrstvé kapesničky. Co, M-ko? Co říkáš? Kam nic nebylo, vole. S tím chceš pomoct? Zrušníky. Ještě kousek. Děkuju vám. Tady mám taková autička. Na zdí. Takhle dané. Ach jo, já už jadu spát. Pa. Zdár po kakánku. Jo, tak pa. To je už je fakt kosa. A ti tady cap holder, zkusím se nad kameru. Jdu ještě otestovat tuhle věc. Já vím, že to není úplně důležité, ale většinou takové věci s pěknými obrázkama nechutnají tak dobře. Už mi to teče všude. Chvilku je to sladké a chvilku je to kyselé. Hodně sladké to je. Asi bych vám to úplně nedoporučoval, ale opal to má pěkný. No nic, jdem spát a vidíme se zítra. Zatím čau. Máme... Co je dneska za den? Neděle večer? A? Máme neděli večer a my jsme na kanclu zůstali s Pachoťákem už sami. Pachota tam hraje ještě Forzu. Chce dát misi Hot Wheels a já se dívám na Race Shop na nějaké díly ještě, co by se mohli hodit. Jinak vydali jsme videjko s Lexusem a má 20 100 zhlédnutí za 2 hoďky 30. To je úplně úlet. To je úplný úlet. Masakr, hej. Jsem rád, že vás to tak baví, ten Lexus. A jsem rád, že točím zpátky i weekly vlogy, protože na jednu stranu mi to docela dost chybělo, i když je to náročné. Ale aspoň budeme teďka zas blíž. Sezona není, takže se neuvidíme na akcích. A můžeme aspoň kecat, chillovat a vymýšlet věci takhle. Takže já jdu teďka ještě nachystat. Jeden z klientů má uskladněné věci. Tak budu nachystat ještě věci, co potřebuje na ráno. A zahrajeme si s Pachotou asi chvilku ještě forzičku a půjdeme spát. Jo, ty jedeš tu misi Hot Wheels teď? No, to jsem zvědavý. To je přímo jakoby v dráze, jo? Nebo to řídíš? No. Oh shit! To jsi ty, jo? Jsi jo. Jo, počkej, to je nějaké intro zatím? Zatím jo, no. Já jsem to zkoušel právě jenom u kluku na Xboxu, ani už to mě rozjete. Okay. Yes. Jak je to namotané, to je styl. Uj, letadlo nějaké? Pachota, co, ty máš papíry, hej, ty máš papíry, kámo? No nic, jdu nachystat ty věci a možná se ještě dneska uvidíme, nebo až zítra. Pacho tam měl ještě dobrý point, mezi tím, co tady jede misi Hot Wheels, že já od vás, od spousty dostávám Hot Wheels autíčka, tak si je tady všechny dávám. Já si úplně všechny věci, co dostávám, si dávám do kanclu. Tady mám obraz, tady mám další obraz, co jsem teďka dostal vnitře, takovouhle desku od klučiny Alex Macko. Tady jsem dostal od Lucinečky tenhle obraz a plus mám nachystané další věci. Tady mám nějaké plakáty. Tady mám nějaké kresby další. Jo, tohle mi kreslil klučina vnitře. Já si tady všecko dávám do regálu a pomaličku si dokupuju na to rámy a věci a budu si to tu všecko věšet. Tady jsem chtěl dát to logo, takže uvidíme, takže ještě sem. A tuhle celou stěnu asi takhle úplně zadělám. Tady mám další Hot Wheels autíčka. Dokonce mám i Zetko, to mám ještě schované v autě. Klučina mi udělal Zetko, jsme s Billy Malemama.
s tady tím potiskem mojím vlastním. Takže všichni, kdo se za mnou stavíte a cokoliv mi donesete, tak si všechno schovávám. Nemusíte se bát, že bych to třeba vzal a vyhodil nebo něco. To se nestane. Mám tady všechny ty věci dané. Ještě mám potom jednu kresbu tam vzadu v bývalém kanclu danou. A tak, no. Mohli bychom začít točit nějak herní videa zase nějaké. No. Jak z toho, tak i z virtuálky. Dobré, já to chystat. Začátek dnešního dne bych zahájil tady pivovíčkem na kolečka s trávou. Čus, máme tady pondělí. Pojď Mimi, máme tady pondělí, je krásné počasí a my jsme si dali tenhle akční POV záběr koleček. Já se vezmu zpátky, jedeme na garáž a máme se, co se tam děje, pak jedeme na kancel. Tak, konečně jsme na garáži, já jsem byl ještě pro plnou moc a v kanclu přijeli kluci, tak jsem nenatáčel, ale konečně jsme na garáži a dneska přijde ten den, když si nový majitel přijde pro S13. Hane, máš papírové kapesníky? Máš? Asi jo. Konečně to jede. Jede to, no. A my to prodáváme. Bych tu nejradši nebyl při toho odvážení, kamo. Ach jo. Bacha, nebezpečí. Dár? Toč. No a musíš se celý posunout tam, pachota. Jak mu to jde? Uj. Dobré. Ještě kousek. Dobré. Ach jo. Právě jsem dotočil na velkou kameru, tak vám jdu natočit i na malou. Děláme tady úpravy na Lexovi. Montujem tam TAčko. Dával jsem tam volant, zkoušeli jsme kola, vychází tak, ty šestnáctky. Dal jsem tam volant, fáráme, kam dáme hydru, řadičku jsem tam dal a odlepil jsem z těch světel ty černé folie, protože tam byly černé folie, jsem z toho sundal, krásně to lícuje ty světla. A tak, vzadu už Han dal TAčko, vepředu ještě není a dáváme rejdy, tak jsem na to zvědavý. A teďka vám točím návod do videa s Lexem, jak natvarovat ty deflektory na zrcátko, protože takhle je vlastně rovný, tak to koupíte u nás na shopu a takhle už je hotový. Oh yeah. Takže jdem pokračovat. Pacho, ty jsi byl na benzínce a dvezl double Oreo, tak jsem si z toho udělal quadro Oreo. Vzal jsem dvě ty double a dal jsem je na sebe. Top. Máte rádi Oreo? Je to moc dobré. Nemůžu nazvat ty gumy, že? Oh, shit. Nemůžem, bo budeme lakovat. Mňam. Takže, momentálně jsem ve Weekly udělal 3 záběry, které jsou fotky. A první byl, když jsem objevil, že to je myš, která teďka schovaná je tady zatím, ale byla předtím tam vzadu a já jsem se lekl sám sebe v odrazu Lexuse v kufru, takže máme tady myš, budeme to muset nějak vyřešit. Ale to není tak podstatné, protože jsem vám natáčel ještě a ukazoval, že tady mám 2JZ motor, který jsem sehnal. Je to 2JZ GE z Lexuse, je tam GT-čkový vnitřek, jsou tam dané ostříky pistu, je tam dané turbo, turbo svody, zadní vana, což je jako úplně nejvíc pro mě, setrvak PMC, frema PMC a bavorácká převodovka, takže je to relativně jako ready na toto někam zastavit. V tuhle chvíli to mám jako rezervní motor, kdyby se náhodou cokoliv kdykoliv úplně postralo, tak by se s tím něco udělalo. A nebo to možná do něčeho nacpem, klidně mi pište do komentářů, do čeho by to měli nacpat. Je to vlastně celé teďka dělané, akorát je to zašpiněné. A měl to klučina v Praze a on to nakonec nechtěl, tak to prodával. Tak jsem to od něho hned bral, protože mi poslal fotky a fakt všechny věci jsou tam udělané. Takže jsem z toho měl mega radost. Samozřejmě je to GEčko, není to GTčko, které stojí v dnešní době 180 tisíc, ale GEčka se dají furt v tuhle chvíli, si myslím, sehnat, ne v takovém stavu samozřejmě, ale okolo 40 tisíc, 45 si myslím, že se dá sehnat, když budete šikovní. No nic, my jedeme na garáž zkontrolovat weekly vlog, který už vám vyšel a teprve bude vycházet, takže jedem. What up? Máme tady úterý
A dneska mi došel ovladač. Dělali jsme úplně custom na zakázku Xbox Elite Series 2. Je to nový ovladač od Xboxu. Na storičku jsem to dával, dost z vás psalo, že jsem magor, že to dělám úplně brutálně barevné. A je tady, tak jdem se podívat. Tak, má to i tenhle obal. To k tomu se dalo dodělat ještě. Tak. Ten, by the way, se dá nabíjet kámo přes ten obal, což je jako cool. Hodně barevné, ale mě to baví. Kámo, to má tady ovladače nějaké? To máš více těch funkcí, no? No a tady ještě, to nevím co je, to přepínání. Budu muset zjistit. Je takhle úplně brutálně barevný, tady je vygravírované jméno. A ještě k tomu spousta věcí navíc. Jo, to je ten dock na nabíjení. Pravda. Oh yeah. To je dock na nabíjení, tady je ještě navíc barevný nějaký ovladač. A pak tady jsou ještě čuplíky navíc. Jo, aha, počkej, to si můžeš dát sem, dě. Jakože náhradní. Počkej, to je tak easy? Aha. To je magnet. Aha. Nejvíc easy. Styl. To je top. Je to hodně divoké, ta zlata, víte, že nejsem moc příznivce zlaté, ale to byla taková jediná kontrastní tam. Baví mě to. Že tam bude jako další funkce, jo? Že máš... Asi jo. No, takže tohle je úplně custom ovladač, který si můžete udělat i vy. Dám vám do popisku link. A můžete si udělat buď ten starý, nebo tady ten nový úplně custom, každý čudlík, každou pačku, úplně všechno. Čus, dneska jsem toho moc nenatáčel, protože se dělali spíš pracovní věci mimo Footbokem a tady tyhle projekty a jsem se rozhodl, že do Weekly nebudu točit svoji normální práci, protože stejně vám nemůžu točit ty projekty, takže by vám mohl točit jenom to, jak klikám do klávesnice a telefony vám natáčet taky nemůžu, takže proto svoji Weekly Vlog je trošku kratší, že tam nedávám úplně všechno, ale mám tam spíš dění kolem natáčení videí, garáže a tady těch věcí. Je to pravda. A dneska jsem neměl moc co natáčet, protože jsem dělal hlavně jakoby práci. Takže natáčím aspoň teďka zprávu, že žiju a že mákám na kompu. Je už 22.09 a já tu jsem dneska už sám. A dodělám všechny resty, protože jsou Vánoce. Všichni ukončují roky, všichni dostou vánoční večírky, vánoční dárky a všechny tyhle věci. Takže... je to náročné, ale musíme makat, o tom to je. Takže já jdu pracovat a vidíme se zítra. Don't fucking dance, bitch, I'm in the fucking dance. To say that ain't got no friends.